Wow! Počuko, tam je ještě něco! Nešejte na to, děti, jenom co máte rukavice. Alešku, popojit takhle vysouvej s tím kolečkem semle, ať to tady můžeme pohrabat. No to takový pohrabat. Tadyhle to ještě. Tak, pojď, Alešku. Děti, vy co máte hrabičky? Menoušku, myslíš, že to uneseš, tady to? Že bys to tam naložil na to kolečko? Ty jsi šikovný. Tak, a teďka tady ty zbytky, Kubíčku, pohrabte tady kolem toho. Kubíčku, půjč mi tohleto a hrabej s tou a naložíte to ještě tam na to kolečko, ano? Nekopej, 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 Honzi. Nekopej to. Alešku, popojeď mi tam s tím kolečkem. A kde máte lopatku, děti, aby jsme to tam nahrnuli na ní? Lopatka je tady, to je veliká. To největší, co máme. Je lopatka. A co ten druhý? To